látkou. Díky výsledkům v klinických studiích se stala jednou z prvních látek, které objednala Evropská komise. Očekávání ale vystřídali potíže, tak třeba s dodávkami vakcíny, a to ještě před jejím schválením Evropskou lékovou agenturou na konci ledna. A další problémy, spory o to, pro které věkové kategorie se tato vakcína hodí a pro které nikoli. Později se očkování zastavilo úplně, a to v zemích, které vidíte za mnou. Reagovali na případy vzácných krevních sraženin, které se projevily u několika lidí. A další zhruba desítka států je následovala. Za AstraZeneca se ale postavily Světová zdravotnická organizace a Evropská léková agentura. Některé země proto očkování touto látkou znovu obnovily. Na začátku dubna potom oznámilo Německo, že vakcínou přestává očkovat lidi mladší 60 let. Stejný krok potom oznámila třeba Kanada. A aktuální posuny. Zástupce unijní lékové agentury Marco Cavalleri v neděli řekl, že by státy měly přestat používat vakcíny firmy AstraZeneca pro lidi nejen mladší, ale i starší 60 let. To však později označil za dezinterpretaci italského deníku. No a české ministerstvo zdravotnictví doporučilo, aby se vakcínami AstraZeneca a Johnson & Johnson očkovali pouze lidé nad 60 let. Podle Státního ústavu pro kontrolu léčiv vakcína dále zůstává schválená. I podle ní převládají přínosy nad riziky. To potvrdil taky ministr zdravotnictví Adam Vojtěch. V tuto chvíli není zákaz, aby ty vakcíny byly aplikovány. Je tady určité odborné doporučení, které skutečně zejména cílí na to, aby ti poskytovatelé byli s tím seznámeni, aby věděl, že tady byť velmi nízké, vlastně velmi vzácné riziko, ale existuje. Takže v tomto směru vyšlo stanovisko, ale zákaz takový není. Pravdou je to, a to není otázka České republiky pouze, ale celé Evropské komise, která už to deklarovala, že neplánuje vlastně dělat další objednávky těchto vakcín. No a míříme rovnou za hosty dnešní 90. Jan Pačas z Ústavu molekulární genetiky Akademie věd České republiky. Vítejte, dobrý večer. Dobrý večer. A Roman Chlíbek, předseda České vakcinologické společnosti. I vám dobrý večer. Dobrý večer. A pánové, viděli jsme, jak šel čas s vakcínou AstraZeneca, na začátku očekávání, potom postupně nejrůznější problémy. Pane doktore, kdybyste měli vy označit AstraZeneca nějakými přízvisky, která vám z nějakého důvodu přijdou přesná, trefná, neskreslená, jaká přízviska byste použil? Já si myslím, že u nich tohle byla špatná komunikace. Byla asi ta největší, proti těm ostatním firmám, asi ten největší rozdíl. Přízvisko bezpečná stále platí? Přízvisko bezpečná stále platí. Pane profesore, vaše přízviska pro AstraZeneca? Já myslím, že AstraZeneca byla prakticky první vakcína, která umožňovala a stále umožňuje široké použití v ordinacích i praktických lékařů, hlavně díky svým skladovacím možnostem. A pak je to také vakcína, která se ukazuje, že svoji účinnost a použití v populaci stále má a do budoucna určitě mít bude. Jsou ty problémy, o kterých jsme mluvili v hrubých rysách před chvílí, jsou četnější než u ostatních vakcín, pane profesora? Ano, četnější jsou. Je to pořád ale v kategorii velmi vzácných možných nežádoucích účinků, kterých se skutečně vyskytuje zhruba 1 na 100 000. Nicméně, tak jak se už vyaplikovaly desítky milionů dávek po celém světě, tak se i tyto vzácné nežádoucí účinky mohly projevit a i Evropská léková agentura uznala tu příčinnou souvislost, že tyto krevní sraženiny souvisí s aplikací této očkovací látky, nicméně jsou velice vzácné a jsou do určité míry řešitelné. Ta přímá souvislost krevních sraženin a očkování AstraZeneca je prokázaná, pane doktore? Je prokázaná, respektive není to prokázáno ve smyslu, že by to byla jenom vlastnost té vakcíny. To je vlastnost toho koronaviru jako takového, protože na koronavirus velká část těch lidí, kteří zemřou ne přímo na tu plicní potíž, tak také zemřou na ty samé potíže, na ty krevní sraženiny. Takže ta potíž skloňuje právě s AstraZeneca? Opět jsme u té špatné reklamy, u toho špatného marketingu, špatné pověsti. Je to nefér vůči té vakcíně? No, tak nefér.
Evidentně jsou tady lepší vakcíny, které takovýto problém nemají. To je skutečně vlastnost té vakcíny. Druhá věc je, že to víme u té vakcíny AstraZeneca, která se hodně používá a která to hodně komunikuje. To je taková vakcína, kterou velmi rádi mají Britové, nebo ve Spojeném království se hodně používá, ty jsou na ní pyšní, takže to její použití je mnohem častější. Třeba vakcína Sputnik V, která je podobného typu, tak oni ty informace nejsou k dispozici, ale předpokládám, že to bude stejná situace, protože ta vakcína je velice podobná. Když se, pana profesora, bavíme o té souvislosti mezi těmi řídkými případy krevních sraženin a vakcínou AstraZeneca, bavíme se o té vakcíně jako takové, nebo se bavíme jenom o některých šaržích? Ne, bavíme se jak o vakcíně jako takové a ty krevní sraženiny vznikají úplně na jiném, pravděpodobně na úplně jiném mechanismu, než jak jsou lidé zvyklí na krevní sraženiny, například i u zánětu žil a ty takzvané tromboflebitidy. Tady je to imunologický podklad, který pravděpodobně vychází z přítomnosti toho vektoru, toho adenoviru, takže to není otázka jedné či druhé šarže, ale je to dáno prostě tou konstrukcí vakcíny. Po jak dlouhé době k tvorbě krevních sraženin po očkování AstraZeneca dochází? Je to třeba týden, dva týdny? Jak určit ten časový okamžik, pane profesore? Ten časový okamžik může být poměrně i dlouhý a jsou to tři týdny. To znamená, že každý, kdo obdrží tuto vakcínu, by měl být poučen, že po dobu tří týdnů by se měl sledovat a pokud se objeví nějaké varovné signály, možných krevních sraženin, případně sníženého počtu krevních destiček, tak samozřejmě vyhledá lékaře a tento stav se dá řešit. A jsou i, dá se říct, možné další účinky, které se třeba objevují v horizontu 4 dnů, ale ty krevní sraženiny jsou neobvykle v tom delším časovém intervalu, který je do těch 3 týdnů. Bavíme se o časovém intervalu po první dávce, nebo se ten problém objevil i při druhé dávce, nebo po druhé dávce? Tak ty první informace, které se tady objevily, byly, že se to dominantně objevuje v horizontu 3 týdnů po první dávce a zejména u lidí mladších 60 let a o něco více u žen. Ale bylo to dáno také tím, že ještě nebylo vyaplikováno tolik druhých dávek na světě. Jakmile se rozšířily druhé dávky, tak se to začalo objevovat i po té druhé dávce. Na druhou stranu lidé, kteří absolvovali a jejich většina první dávku, dá se říct, s obvyklými obtížemi, tak ta pravděpodobnost, že by měli nějaký závažný průběh po druhé dávce, je zcela minimální. A Pavel se ptá na něco, co jsme už tak trochu otevřeli. Píše, podobná četnost i typy nežádoucích účinků jsou běžné i u vakcín, třeba proti meningokokovému onemocnění nebo žloutence. Běžně se podávají všem věkovým skupinám, včetně kojenců. On se ptá, proč ta hysterie teď? Použil byste taky, pane doktore, to slovo hysterie? No, myslím si, že trošku ano. Je to způsobeno jednak tím, že tady máme alternativy. A můžeme zkusit teda jinou vakcínu, komu by to nejbylo. A ta hysterie, no, já jsem se díval na statistiku právě britskou, která je velmi dobrá. A tam v současnosti vyočkovali 28,5 milionu lidí a z toho 242 mělo případy nějakých těch sraženin a 49 lidí zemřelo. Takže na 28 milionů. Nevím, jestli ta čísla nosíte v hlavě, ale i toto, možná to není ani promila, je srovnatelné s jinými očkováními? Je to velmi málo. Já se přiznám, že nejsem vakcinolog, takže tady na to mám odborníka, ale já to sleduju kvůli tomu viru, jako virolog, a nevím, jak jsou na tom ty vakcíny jiné, ale obecně se tohleto považuje za velice nízké. Pane profesora, platí to srovnání, které použil divák Pavel, tedy AstraZeneca proti covidu a potom vakcíny, které zmiňoval třeba proti žloutence? Je tam to riziko úplně stejné? Nedá se to takto říct, je to nesrovnatelné. Po každé očkovací látce se může objevit nějaký nežádoucí účinek, ale většinou jsou to nezávažné nežádoucí účinky, které jsou přechodné, nic neznamenají. Řada z nich jsou to běžné fyziologické reakce. Takže my nejsme zas tak zvyklí, aby třeba po očkování proti meningokokům se objevily snížené hodnoty krevních destiček a výskyt krevních sraženin. Takže dá se říct, že toto je určité specifikum pro tyto vektorové covidové vakcíny
a v minulosti u jiných vakcín jsme se s tímto příliš nesetkávali. Pojďme si možná udělat pořádek v tom, jaké typy očkovacích látek proti COVID-19 se používají. Mezi vakcíny s nejsilnější účinností se řadí ty od společností Pfizer, BioNTech a také Moderna. Jejich účinnost je kolem 95%. Obě jsou takzvané mediátorové RNA vakcíny, mRNA vakcíny, které se od těch tradičních liší tím, že neobsahují žádné mrtvé či oslabené původce nemoci, ale genetickou informaci viru. Tato metoda je přirovnávána k návodu, podle kterého si tělo dokáže vytvořit vlastní protilátky. Podle studie britské vládní zdravotní agentury jsou vakcíny od obou zmíněných společností vysoce účinné. A proti nákaze indickou mutací, tam to platí taky. Mezi takzvané vektorové vakcíny se naopak řadí ty od společnosti AstraZeneca s přibližnou účinností 76% a od koncernu Johnson & Johnson se 66%. Virová vektorová vakcína používá jako nosič očkovací látky jiný virus, který ale není nebezpečný. V případě covidu se používají adenoviry, které jsou geneticky upravené. Už jsme mluvili, pane doktore, o té možné souvislosti toho typu vakcíny, vektorová vakcína a té tvorby krevní sraženin nebo toho procentuálního zastoupení. Jsou naopak diagnózy nebo rizikové faktory u konkrétních lidí, kde může být výhodou použít vektorovou vakcínu? To si nejsem úplně jistý, protože ta... Možná, že by to mohlo pomoci některým lidem se specifickým imunitním onemocněním. A jinak si myslím, že tyhle ty vakcíny mají velice podobné účinky v tom důsledku a že se to příliš neliší. Ale to možná je otázka na druhého. Já to možná ještě konkretizuju. Pane profesore, ministr zdravotnictví Vojtěch včera na tiskové konferenci mluvil třeba o lidech po transplantacích. Dá se říct, že v těchto situacích je výhodnější používat vektorové vakcíny, ne ty novější mRNA vakcíny? Já se přiznám, že jsem nečetl zatím žádnou práci, která by potvrzila, že třeba vektorové vakcíny mají vyšší účinnost a imunogenitu právě u transplantovaných jedinců. Ono se zjistilo, že rizikový faktor se prakticky žádný nenašel v případě výskytu krevních sražení. Takže dopředu neumíme říct, u koho se vyskytne, nevyskytne, nejsou tam žádné takzvané predisponující faktory. Ale to, co je podstatné, je, že se to spíše vyskytuje u těch mladých jedinců a ono to může pravděpodobně souviset s tím, že jejich imunitní reakce a imunitní odpověď na očkování je daleko silnější právě než u těch starších lidí. A ta silná imunitní odpověď na to očkování může být právě tím spouštěčem vzniku těch krevních sraženin, ale že by se vektorové vakcíny preferovaly pro transplantované pacienty, já tolik nějaké takovéto studie a evidence-based jsem nikde zatím skutečně neviděl. A k těm věkovým kategoriím se ještě, pánové, dostaneme. Divačku Hanu zajímá, s jakými nemocemi, když jsme u těch diagnóz, bychom se měli očkování vyhnout. Jsou to třeba kardiaci, alergici, astmatici, ptá se pane profesora. No, přesně tyto vyjmenovaní by měly být jako první očkovaní. To znamená, právě to jsou lidé, kde lze očekávat závažnější průběh covidové nákazy a naopak jsou to lidé, kteří by měli podstoupit očkování. A u těchto covidových vakcín není prakticky téměř žádná, až na výjimky, diagnóza, která by říkala, že tento člověk by neměl být očkován. Tam skutečně jedinou takzvanou kontraindikací bylo doposud závažná alergická reakce typu anafylaktické reakce a právě u vektorových vakcín nově přibylo, že kontraindikací je krevní sraženina spojená s nízkým počtem krevních destiček nebo ty takzvané kapilární úniky a pokud se tyto stavy objeví po první dávce, tak by neměli lidé podstoupit druhou dávku, ale obecně prakticky jakýkoliv pacient s jakoukoliv chorobou může být očkován proti COVID-19. A předbíhám, ale co mají dělat, pane profesore, když v tuto chvíli není možné, aby v rámci druhé dávky dostali jinou vakcínu? No, je to poměrně složité, protože jsou státy, které zatím použili předběžná data. Jsou tady španělské a britské studie, které tu kombinovatelnost, takzvané heterologní schéma,
již zkouší a ukazuje se, že to bude pravděpodobně cesta, jak kombinovat vektorovou s RNA vakcínou, ale těch údajů zatím je málo, my musíme být trpěliví a musíme vyčkat. To znamená, že lidé, kteří dostali první dávku a neměli žádnou reakci ve smyslu podezření krevních sražení nebo nízké počty krevních destiček, tak není důvod, proč by neměli dostat druhou dávku, protože to dvoudávkové schéma té samé vakcíny je vyzkoušené, když to ta kombinace, o tom zatím nemáme tolik údajů. Dobrá, a ti lidé, a na to jsem se ptal, kteří naopak ty obtíže měli, tak ti zůstanou u nedokonalé ochrany s první dávkou? No, já myslím, že k tomu musí Česká republika dospět postupně také a my bedlivě sledujeme ty prvně publikované výsledky z těch studií, které to hodnotí, tu kombinovatelnost, když to tak řeknu. A těmto lidem to musíme nabídnout, tuto eventualitu, protože ukazuje se, že ty dvě dávky jsou stěžejní, zejména ve vztahu k indickým a jiným mutacím. Takže nejhorší varianta by byla, kdyby člověk po první dávce AstraZeneca z nějakého důvodu nemohl dostat druhou dávku a nedostal by vůbec nic, tak to je podstatně horší, než když dostane druhou dávku RNA vakcíny. A já věřím, že ty studie to potvrdí, že to je bezpečné a natolik účinné, že i Česká republika se nakonec k tomu přihlásí. Divák Jindra, bojím se AstraZeneca. Co se stane, když nepřijdu pro druhou dávku vakcíny? Možná bychom to mohli ještě rozšířit. No, já si myslím, že není potřeba se bát. Je to skutečně díky tomu, že se očkuje celý svět, tak vyskakují ta čísla, ale ta čísla jsou opravdu extrémně malá, takže ten strach je pořád třeba mít před tím virem vlastním. Je to mnohem horší dostat ten virus a pravděpodobnost, že po tom viru člověk bude mít těžký průběh, dlouhodobé následky je mnohonásobně, ale mnohonásobně vyšší. Ale přiznám se, že legislativně si nejsem jistý, jestli to je nějak ošetřeno, že když někdo nepřijde na druhou dávku, no tak já bych vždycky doporučil, aby si taky člověk zašel za svým lékařem, který většinou zná tu diagnózu toho pacienta a třeba mu doporučí něco jiného. Možná to bude chvilku trvat, protože je to jaksi čerstvá zpráva, ale že by se to očkování mělo nakonec nějak dokončit. Na druhou stranu slyšeli jsme, že v tuto chvíli v České republice je to otevřená záležitost, nedořešená, protože to křížení, to mixování není možné. Mimochodem, jak se díváte vy na to mixování vektorové vakcíny první dávce a mRNA vakcíny ve druhé dávce? Z biologického hlediska to dává smysl. Ale problém je, že, nebo problém, ono to bude chvilku trvat, než se udělají patřičné studie a oni ani ty studie nám lesky neřeknou, jak se to pak bude chovat v té realitě. Protože ta studie měří třeba úbytek nějakých protilátek nebo konvalescentní sérum, jak reaguje. A to, jak se to pak projeví v tom reálném životě, že člověk opravdu bude chráněn, tak to se pak teprve uvidí, až se začne používat. Ale řekl bych, že z odborného hlediska je to mimořádně slibné. A to se dostáváme i k tématu třetích dávek, otevřeme ho až na závěr. Daniela se ptá, na internetu kolují zprávy z celého světa, že se začínají rozšiřovat úmrtí po očkování na koronavirus. Dokonce jsem četl, že je jich několik taky u nás. Už se ví, jestli je úmrtí způsobeno jenom kvůli vakcíně, nebo je to kombinací očkování a jiné nemoci, pane profesore? Tak je hlášeno 78 úmrtí u očkovaných lidí a pokud si to někdo špatně vyloží a automaticky to uzavře, že to, těchto 78 lidí zemřelo kvůli očkování, tak je to velice špatně, protože zatím v České republice nebylo potvrzeno jediné úmrtí po očkování, které by bylo způsobeno daným očkováním. A těch 78 jedinců, kde bylo nahlášeno úmrtí, tak to bylo vesměs lidé, kteří měli závažná chronická onemocnění, která byla příčinou toho té smrti, a nebo to byli lidé, kteří se nakazili například covidem bezprostředně po té první dávce, kdy to ještě nemůže chránit a zemřeli na ten covid. Takže v České republice zatím nebylo prokázáno jediné úmrtí způsobené očkování. Klára, všude se uvádí, že je hoax to, že jsou vakcíny vyrobené až moc rychle na to, aby byly dost účinné a neměly žádné vedlejší účinky i do budoucna. Jak tomu nemám nevěřit, když své postoje k vakcínám neustále mění i sami odborníci z různých agentur a ústavů. A viděli jsme to, pane doktore, právě u AstraZeneca.
nevhodné pro, nedoporučuje se pod 60 let, nedoporučuje se nad 60 let. Ty názory se opravdu s časem měnily. Tak jak se v tom orientovat a jak tomu hlavně věřit? Tak první věc je, proč to bylo tak rychle. To skutečně ta doba se takhle mění a ta technologie nám to umožňuje. A také upřímně řečeno to, že jsme testovali ty vakcíny v době, kdy byla pandemie, umožnilo udělat obrovské studie velmi rychle. I na nemoc, která je poměrně řídká, tak než se ta velká studie dokážeme nazbírat dost dat, tak to může trvat déle. A ta doba bude čím dál tím rychlejší. Předpokládá se, že nebo budeme se snažit, aby až příště nás potká takováhle nemilá situace s nějakým dalším virem, aby třeba ty vakcíny byly vyrobené už za 100 dní. Prostě tak daleko se ta věda posunula. Takže ten čas, ten není problematický. Problematické samozřejmě je, že se mění ty názory, ale já teda musím říct, že ty názory se mění poměrně málo. Ono někdy se to jaksi hodně zvýrazní, že dojde k nějakému drobnému posunu. To, že dochází k posunu, je velmi dobře, protože proto máme ty agentury, které na to dohlížejí a když zjistí, že je nějaká změna, tak tu změnu aplikují. Dobrá, jak ale potom rozumět tomu, a co říkáte tomu, že i představitel Evropské lékové agentury, a citovali jsme to tady, tvrdí, že AstraZeneca, konkrétní vakcína, není vhodná nejen pro mladší 60, ale i starší 60. A posléze řekne, ano, novináři mě dezinterpretovali. Tak co na to říct? No, co na to říct? No, asi si sype popel na hlavu. Já si myslím, že to je komunikační chyba. To, co chtěl říct, a to je možná dobře, jak si uvědomit, jaká je ta situace, že v biologii nic není černé a bílé. Jsou to různé stupně šedi a je to tak, že třeba ta vakcína je pro tu věkovou kategorii, kde nebezpečí třeba úmrtí po infekci je obrovské, tak ta vakcína má obrovský benefit, navíc když tam nejsou ty sraženiny. A jak se snižuje ta věková kategorie, kde ta obtížnost té nemoci, průběh té nemoci není tak hrozný a zároveň se zvyšuje nějaké procento možných potíží, tak ten poměr toho benefitu a ceny se trošku mění. A to si myslím, že ten představitel té EMA chtěl říct, ale řekl to dost neobratně. Já jsem ten jeho vlastní hovor nebo tuto vlastní interview neviděl, takže nevím, vlastně, co přesně říkal. Pane profesore, minimálně tím laickým pohledem zvenčí ty názory z odborné veřejnosti jsou často opravdu protichůdné, protiřečící si. Je to jenom komunikační šum, je to jenom neobratnost, nebo je to i projev nejistoty, změny názoru v průběhu času? Tak je to dáno tím, že se to vyvíjí postupně, tak jak se vyvíjí koronavirus, tak se samozřejmě vyvíjí i zkušenosti s tím očkováním a tak, jak očkujeme velké množství lidí, tak už vidíme, jak to reaguje u seniorů, u mladších, u chronicky nemocných. Takže je zcela naprosto normální i u jiných očkování, že se i schémata upravují, mění. Z tří dávek se nakonec stanou dvě, z jednoměsíčního rozestupu se nakonec stane třeba šestiměsíční rozestup. A je to zcela přirozené a toto se ve vakcinologii běžně děje, akorát, že doposud se to dělo u vakcín, které nebyly tak bedlivě sledovány jako covidová vakcína, kde prakticky v online procesu každý den chceme a je hlad po nových informacích a pak tam hrozí, že takhle překotně sdělované informace mohou být takto snadno dezinterpretovány. Možná se to taky děje obvykle na větší časové ploše než na té zhuštěné, kdy se pohybujeme v řádu týdnů, maximálně měsíců. Praktické otázky diváku. Ondřej, je možné u vakcíny AstraZeneca předcházet nežádoucím účinkům pomocí volně prodejných léků nebo doplňků stravy, případně jakých? Tak teď váhám, já se kam přiznám, tu otázku směřovat. Já se přiznám, že na tuto otázku nemám odpověď a nejsem si jistý ani, že existuje nějaká relevantní studie, která by to podporoval. Nedokážu říct. Vy jste, pane profesore, doporučil nějaký preparát použít, preventivně použít před očkováním jako prevenci třeba před krevními sraženinami po očkování AstraZeneca? Určitě ne a naopak se říká, že není potřeba
používat žádné preparáty, které takzvaně naředňují krev. A jednak je to dáno tím, že ty krevní sražení vznikají úplně na jiném podkladu, ale bohužel pořád jsou někteří lidé, ale bohužel i lékaři, kteří radí, že si před očkováním lidé mají užívat anopirin nebo acilpirin. Je to vyvráceno, je to nesmyslné a skutečně nemá cenu užívat žádné přípravky, aby jsme snížili případné nežádoucí účinky. Jediné, co se ve vakcinologii některých vakcín používá, je podávání například léků na horečku u menších dětí, aby jsme snížili takzvané febrilní reakce po očkování, ale na druhou stranu tyto léky někdy mohou ovlivnit tu imunitní odpověď. Takže obecně platí, že před očkováním je zcela zbytečné užívat jakékoliv léky. Na případný výskyt nežádoucích účinků to nemá prakticky vůbec žádný vliv. Ještě stručně Robert se ptá na souběh očkování proti klíšťové encefalitidě, respektive přeočkování a očkování proti koronaviru. Píše, že se mu to kryje časově a ptá se, smí se ve stejné době podstoupit jiná očkování? Pane profesore. Může určitě, je možné to aplikovat v jeden den. My dokonce také doporučujeme i na blížící se chřipkovou epidemii, že může se stát, že bude souběh potřeby očkování proti covidu a proti chřipce a je možné to všechno absolvovat při jedné návštěvě do každého ramene zvlášť. A pokud by byl souběh s tou klíšťovou encefalitidou, tak je možný buď to v jeden den, a když to nestihnou v jeden den, tak pak určitě nic neskazí bezpečným odstupem 14 dnů. Dobrá, pánové, děkuju pro tuto chvíli, ještě se k vám vrátíme. Zájem o očkování v Česku vzrostl z prosincových 39% na 69%. Největší důvěře se těší vakcína od společnosti Pfizer-BioNTech, kterou by se nechali naočkovat 2/3 lidí. Nejslabší reputaci z dosud registrovaných vakcín má vakcína od AstraZeneca, kterou v průzkumu agentury STEM odmítlo 29% dotázaných. Celkově nejhůř si potom vede v Česku dosud neschválený Sputnik V. Nenechala by se jim naočkovat téměř polovina dotázaných lidí. A my teď míříme za dalším hostem 90. Cyril Mucha, praktický lékař, je s námi ve spojení. Zdravím vás, dobrý den. Dobrý večer. Jak se, pane doktore, stavějí praktičtí lékaři k tomu doporučení ministerstva zdravotnictví neočkovat vakcínami AstraZeneca a Johnson & Johnson lidé mladší 60 let? Tak já bych řekl toto. Praktičtí lékaři jsou v denním kontaktu s těmi konkrétními pacienty, kteří se chtějí očkovat nebo kteří uvažují o očkování. My jsme vlastně celý ten rok byli v denním kontaktu s pacienty, kteří byli nemocní, kteří měli obavy, že 80% pacientů se stali praktičtí lékaři. A všichni jsme vzhlíželi k tomu, až přijde očkovací látka, my i pacienti. A musím říct, že od počátku vlastně pro nás praktické lékaře bylo to očkování nedostupné a řekl bych, ten přístup státu byl velmi nesolidní, kdy na začátku slíbili, že dostaneme AstraZeneca, nepřišli, pak slíbili, že dostaneme Johnsony, nepřišli, pak bylo slíbeno, že dostaneme Moderny, nepřišli, pak když přišel Johnson a Johnson, nebo ještě nejdřív přišla opravdu AstraZeneca, tak se najednou začalo říkat, že se buď má dávat těm, nebo nemá dávat těm a obrovský stát znejistil pacienty. A pak přišlo to s tím Johnsonem a Johnsonem, kde vlastně mnoho mladých pacientů právě na Johnson a Johnson čekali, protože jak je to jednodávková vakcína, jak se těšili, jak pojedou na prázdniny už s vakcinačním potvrzením a my jsme jim najednou měli říct, že tedy je očkovat nebudeme, když jim není více než 60, což je další paradox, protože my už vlastně ty 60-tníky všechny naočkovaný máme a už nemáme koho vlastně naočkovat tím Johnsonem a mladí, kteří to chtěli, tak bychom je neměli očkovat. Když mám říct, jak se k tomu staví pacienti, tak musím říct, že mnoho pacientů říká, mě to nezajímá, pane doktore, dejte mi to. A to je poměrně velká část, myslím teda zejména u toho Johnson & Johnson. U přeočkování Astrou jsme nezaregistrovali víceméně pouze ojedinělé případy, že by někdo řekl, že se nechce nechat přeočkovat AstraZeneca. A ostatní vakcíny máme tak minoritně, že vlastně o tom ani nemá smysl mluvit. Na druhou stranu, vy jste doktor a vy jako
odborník, jako lékař se nějakým způsobem, možná i morálně, musíte popasovat s tím, že ministerstvo zdravotnictví něco doporučuje. Takže opakuju tu svoji úvodní otázku. Jak se s tím pasujete v těch konkrétních případech? Tak musím říct, že těžko. Já proto jsem měl ten dlouhý úvod o tom, že my jsme byli s těmi pacienty, kteří trpěli, a ve chvíli, kdy jsme je chtěli očkovat a měli jsme vakcínu, což se v tuto chvíli objevilo, tak jsme jim najednou měli říct, že očkovat nebudem. Takže máme s tím obrovský problém, a když se tady třeba mluvilo o tom prohlášení toho úředníka z EMA, tak musím říct, že mě poměrně rozčílilo. Já si myslím, že to je velice nesolidní a nezodpovědný, jestliže jeden úředník někde vystoupí a něco prohlásí, že to má být, jestliže má být dostatečná proočkovanost, tak by měli úředníci, odborníci mluvit poměrně jasným hlasem a ne se nechat zviditelňovat, čímž opravdu tu důvěru na urávají. A to jak těch pacientů, ale samozřejmě i těch lékařů, protože my máme jednu obrovskou nevýhodu oproti tady slovutným spoluřečníkům, že my tam máme toho konkrétního pacienta a my nemůžeme říkat, my vám to píchneme částečně nebo nepíchneme nebo uvidíme a tak. My ho tam máme v tu chvíli, to jeho rameno, a buď to do toho ramene zapíchneme, nebo se nezapíchneme. A na to jsem se, promiňte, pane doktore, na to jsem se právě ptal, když máte před sebou konkrétního pacienta, mladšího 60 let, máte tady doporučení ministerstva zdravotnictví, neočkujte, je to jenom doporučení, není to zákaz, je to jenom doporučení, tak kterému pacientovi pod 60 let tu vakcínu s klidným svědomím píchnete a kterému ne? Tak bohužel s klidným svědomím v tuto chvíli žádnému. My jim to vždycky vysvětlíme a snažíme se jim říct, jaká ta rizika jsou a jaké jsou ty benefity. Upřímně řečeno, už nikdo asi v tuto chvíli neočkuje první dávku Astrou, protože to nemá smysl a nemá ani žádnou velkou výhodu oproti ostatním vakcínám. Ale ten Johnson s tím jednodávkovým schématem je tak zajímavý pro ty pacienty, že jim vysvětlíme ta rizika, která upřímně řečeno, jak tady pan profesor říkal, 70 úmrtí na 6 milionů a podobně, který vůbec nejsou vlastně v souvislosti třeba s tím očkováním. Takže ten benefit z toho očkování je tak vysoký proti tomu riziku, že pokud si to pacient přeje a my ho o tom poučíme a on s tím souhlasí, tak prostě tak vakcínu aplikujeme. Necháte si podepsat informovaný souhlas? Já někdy říkám, když učím mediky a mladé doktory, tak říkám, že informovaný souhlas kazí vztah lékař-pacient. Že ten lékař by měl umět natolik toho pacienta přesvědčit, aby mu, nebo ten pacient by měl tomu lékaři tak důvěřovat, že vlastně by informovaný souhlas nebyl potřeba. Ale musím říct, že v některých výjimečných případech, zejména u mladých, vyloženě mladých lidí, si to nakonec podepsat dáme, ale ani ne tak z důvodu toho, abychom měli papír, kterým budeme mávat, ale z důvodu toho, že opravdu ten pacient si uvědomí, že tam ten problém je, ale nejdůležitější je stejně to naše doporučení. Rozumím. Jak často se stává, že na druhou dávku vakcíny, ať už jakékoliv, pacient nepřijde třeba proto, že je nemocný? A už fungují v krajích ona slibovaná očkovací centra, která by měla disponovat všemi vakcínami tak, aby takovýto pacient vakcínu dostal místo u praktika tam? No musím říct, že je s tím velký problém, nejenom nemocní. Je nutno si uvědomit, že mnoho našich pacientů nastupuje třeba na operace, na chemoterapii, začínají biologickou léčbu a často potřebují zejména tu Astru, kterou vlastně jsme očkovali nejvíc v našich ordinacích, potřebují třeba dřív a my máme velký problém s přesouváním těch termínů. A musím říct, že zatím moc ta komunikace s těmi očkovacími centry, protože oni upřímně řečeno tu Astru moc neočkovali, tak máme poměrně velký problém s tím tu dávku nahradit. My jsme zatím ve fázi toho, že vlastně přeočkováváme teprve první, respektive druhou várku, že my jsme vlastně začali očkovat až v březnu, to znamená, že teď vlastně teprve první lidi přicházejí na přeočkování. To znamená, že tam máme poměrně velký polštář toho, kolik lidí ještě má přijít, takže zatím se nám to daří přehazovat, že se nám nestalo, že by se nám vakcína pro někoho nedostávala. Že tam samozřejmě nehraje roli pár dnů, jestli o pár dnů dáme dřív nebo později. Takže toho pacienta pozveme jindy, zavoláme mu, aby přišel jindy a zatím se nám to daří. Ale čím to budeme tento balvan před sebou hrnout víc, tak to samozřejmě problém nepochybně bude.
Pane doktore, poslední věc. Vy jste v úvodu mluvil o tom zklamání z přístupu státu, nebo možná spíš pohoršení z přístupu státu k očkování u praktiků. Po tom všem mají praktičtí lékaři chuť zapojit se do očkování v podzimních, případně zimních měsících a do případného očkování třetích dávek? Tak my jsme udělali takovou sondu do praktikovy duše, kdy jsme si nechali od kolegů vyplnit takový dotazník o tom, jak chuť mají. Jenom bych si ještě dovolil k tomu předeslat, jak to vlastně fungovalo. Jediný v České republice vlastně praktičtí lékaři předem oslovovali své pacienty a museli je zadávat do toho slavného systému ISIN, že chtějí vůbec být očkováni. V tu chvíli si ten pacient samozřejmě myslel výborně, tak budu očkován a čekal. A čekal 14 dnů, 3 týdny, měsíc a neustále tomu svému praktiku volal a říkal, tak pane doktore, kde je ta vakcína, o které jsme spolu mluvili? A musím říct, že to bylo velice frustrující pro většinu lékařů a samozřejmě i pacientů, protože najednou viděli, že tamhle v tom očkovacím centru se očkuje, tam ten soused se nechal naočkovat a dostal vakcínu a podobně. To znamená, my už jsme potom radili pacientům, radši běžte do očkovacích center, protože stát udělal to, co udělal. A že to byla velká frustrace jak pro pacienty, tak pro lékaře, to je pravda. A když jsme si nechali nedávno udělat tu sondu, tak musím říct, že 60% pacientů, teda 60% praktiků řeklo, tak ať si to očkuje stát sám, když o nás nestojí. Já pevně věřím, že to je tak, že ta frustrace poměrně postupně pomine a zvítězí zase to, že nám bude záležet na našich pacientech, pevně v to věřím, ale myslím si, že by si stát opravdu a zejména odborníci a ty, kdo hovoří o vakcínách, měli uvědomit, že praktici jsou ti, kteří hovoří s konkrétními lidmi, protože uvědomíme si, že do očkovacího centra chodí přesvědčení. Tam je nikdo o tom nepřesvědčuje. Tam prostě přijdou a dostanou vakcínu. Ale jestli někde dochází k tomu přesvědčování, tak je to právě v těch ordinacích těch praktiků. A ty mají tu moc, nebo moc, mají tu možnost vůbec přesvědčit i ty, kteří jsou nerozhodnutí a tu pověstnou nalomenou třtinu dolomit. Rozumím. Tak uvidíme, jak kartami navíc ještě zamíchá rušení velkých očkovacích center na podzim po prázdninách a taky to, že některé vakcíny se už nebudou zřejmě nakupovat. Cyril Mucha, moc vám děkuju. Pěkný večer. Taky hezký večer. Ministr zdravotnictví chce od 1. července zvýšit počet vzorků, které budou laboratoře testovat na přítomnost mutací koronaviru. Nové varianty jsou strašákem zejména předletní dovolenkovou sezónou. Nárůst cestovního ruchu může mít podle některých odborníků zásadní vliv na epidemickou situaci. Pražské letiště. V létě tady bude dovolená začínat nebo končit pro nejméně 200 tisíc lidí. To podle odborníků zvýší riziko zavlečení nebezpečných verzí koronaviru do Česka, přestože se lidé před i po příjezdu z většiny zemí musí otestovat. Vzorky z tohoto centra zdravotníci automaticky prověřují na přítomnost tří mutací. Jde o varianty alfa, beta a gamma, dříve označovaná jako britská, jihoafrická a brazilská. To ale umí jen některé laboratoře. K takovému vyšetření je totiž potřeba, kromě jiného, i speciální kapalina. Ta dokáže kromě pozitivity vyznačit i části koronaviru, kde se vybrané mutace nacházejí. Můžeme to vidět podle toho, že se nám jasně zvedá křivka nahoru a je tedy pozitivní. Každý kanál určuje jednotlivou mutaci. Například pro jihoafrickou variantu musí být pozitivní vzorek ve všech třech kanálech. Tahle metoda sice dokáže odhalit jen vybrané mutace, za to ale poměrně rychle. Zdravotníci mají výsledek do 3 hodin. Ministr chce proto, aby takovým vyšetřením procházelo v létě co nejvíce odběrů. V tuto chvíli vlastně chybí standardní úhrada a ta bude nastavena od 1.7. a tím pádem vlastně více vzorků by mělo být potenciálně vyšetřeno na přítomnost mutace. V posledních 2 týdnech hygienici řešili skoro 50 nových případů mutací. Šlo o varianty, které se poprvé prokázaly v Británii, na jihu Afriky, v Brazílii a Indii. Laboratoře ale hlásí taky varianty dříve odhalené v Egyptě a Americe. Vláda proto rozhodla, že do karantény budou muset po kontaktu s nakaženým nově i lidé s první dávkou očkování. Ta totiž proti některým novým mutacím není dost účinná a hrozí, že by ji nakažený mohl dál roznášet. Johana Šulcová, Česká televize. Míříme zpátky za molekulárním genetikem Janem Pačasem a předsedou České vakcinologické společnosti Romanem Chlípkem.
Pane doktore, můžeme stále mluvit ještě o šanci, že nás stávající vakcíny ochrání i před novými mutacemi a variantami koronaviru SARS-CoV-2? Tak je to dobrá zpráva, že ano. Každá ta muta varianta má několik mutací a některé z těch mutací snižují účinnost těch protilátek proti té původní variantě, ale vždycky jenom snižují. A díky tomu, že ty mRNA vakcíny měly tak vysokou až prostě fantastickou účinnost na začátku, tak pořád fungují velmi dobře. A očekává se, že a zejména dobře fungují na těžké průběhy a hospitalizace. Ty jsou po obou vakcínách velmi řídké. A přesto jsme, pane profesore, už zmínili možná nutnost nebo možnost očkovat třetími dávkami. Marie zajímá, zda se už ví, jak často se budou lidé muset nechávat přeočkovat proti koronaviru SARS-CoV-2. Tak stále čekáme na delší a delší data, jak dlouho přetrvává ochrana po tom prvotním očkování, a byly publikovány výsledky, že to je minimálně 6 měsíců. Z toho můžeme usuzovat, že to bude trvat 12 měsíců, ale uvidíme, jestli to bude delší či nikoliv, a možná budou skupiny obyvatel, kteří mají oslabenou imunitu, a ať už to jsou seniori nebo chroničtí nemocní, a ty třeba budou potřebovat po roce jedno přeočkování. Ale spíš si tipuju, že to přeočkování bude nutné z důvodu právě nových mutací a přesnějšího zacílení upravené očkovací látky. Takže ta třetí dávka pak bude z důvodu rozšíření ochrany a pokrytí i právě na ty mutace, ke kterým určitě bude neustále docházet a dochází. Co vám, pane profesore, mimochodem běží hlavou, když sledujete vývoj situace ve Velké Británii? Země, která je poměrně masivně proočkovaná, a to převážně vakcínou AstraZeneca, se potýká s nárůstem případů nákazy koronavirem v té indické delta variantě. Je to varování, nebo je to důkaz toho, že ta vakcína, o které jsme tady mluvili v úvodu, AstraZeneca, má skutečně problém? Varování to určitě je, a to, co mě běží hlavou, je, že když se tady objevila britská mutace daleko nakažlivější než ty předchozí, tak se rozšířila z Británie do západní Evropy a prolítla Českou republikou od západu po východ jako ta pověstná nejtěžší zatím čtvrtá vlna. Tak samozřejmě ta obava, že když se tady objeví nová indická mutace, která opět dominuje v Velké Británii a je ještě daleko infekčnější než ta britská mutace, tak hrozí, že se tady opět může rozšířit i do Evropy, i k nám. Ale ta dobrá zpráva je, že to očkování, které v době britské mutace tady ještě nebylo, už tady je. A ta účinnost je poměrně vysoká i proti té indické mutaci. Ale co je zásadní, a podle mě to byla chyba, že se začalo některé státy, bohužel včetně České republiky, uznávat takzvanou bezinfekčnost už po první dávce. A ty lidé budou cestovat, a pokud budeme uznávat tuto první dávku, tak z mého pohledu je to špatně, protože ty nové dávce jasně potvrdily, že ta účinnost po první dávce je pouze na indickou mutaci 33%, ale jestliže se aplikuje druhá dávka, tak stoupne na 88%, takže měli bychom důsledně trvat na dvou dávkách. Rozumím. Mimochodem, když teď ministerstvo zdravotnictví říká, že člověk, který je v té lhůtě po 22 dnech nebo po 21 dnech od první dávky, tak při kontaktu s nakaženým musí zůstat v karanténě, přiznává tím, že to rozhodnutí uznávat tu první dávku očkování, že to byla chyba, že to prostě nefunguje, ta ochrana? Dá se to tak vnímat, že to je určité přiznání, a to rozhodnutí o uznávání první dávky jako jakési bezinfekčnosti z mého pohledu bylo spíš více politické rozhodnutí, a byla představa, že se k tomu přihlásí prakticky všechny země Evropy a musíme mít srovnatelné podmínky, ale nakonec se ukázalo, že naopak více zemí k tomu nepřistoupilo a víme, že Poláci, Němci a celá řada dalších jde tvrdě cestou, musí být dvě dávky, a myslím si, že postupně všechny státy to budou v tomto duchu upravovat. Pane doktore, jaká je souvislost a je vůbec nějaká souvislost mezi reakcí na očkování, mezi tím, že člověk pociťuje nějaké symptomy, a mezi množstvím protilátek, které se tím očkováním vytvoří? Myslím, že není příliš, jestli je, tak není příliš významná.
je to tak, že někdo, imunitní aparát nějakých lidí reaguje jako více a méně, to je i podobně na chřipku někdo reaguje, že je to pro něj velice těžké onemocnění, někdo ji jenom tak přechodí, ale ty protilátky s tím nemusí nutně souviset. Já jsem se, pane profesore, ptal, protože u starších lidí je častější, že reagují mírněji, že to očkování prudkou reakci nevyvolá. Je možné z toho něco vyvodit směrem k tomu případu nakaženého očkovaného seniora v zařízení pro seniory, kterého nakazila pracovnice neočkovaná toho zařízení a on zemřel? Obecně platí, že seniori hůře reagují na očkování a ta imunitní odpověď je slabší, ale jsou to spíše výjimečné případy. U toho covidové vakcíny se potvrdilo, že tzv. Průlomových infekcí je do 1% po první dávce a pod 0,5% po druhé dávce. Ale ano, větší pravděpodobnost jakýmsi průlomovým infekcím určitě mohou mít seniori. Pánové, moc vám děkuju. Roman Chlíbek, Jan Pačas, oběma přeju hezký večer. Děkuji za pozvání. Také děkuji, pěkný večer, nashledanou. No a teď už je čas pro biznis ČT24 s Michailou Novákovou. Hezký večer.